Já si stoupnu. A já se sehnu. A vy se sehnete, super. Díky, díky. Já bych si to přizvedl, ale ono to nejde. Já pak jenom říct. Chceš pomoct? Tak ještě mi tam mohl přizvednout. Thank you.
Super. Startovní dvojice dnešního dne, start číslo 11. Co se týče ovladatelnosti, základní postoj v pořádku, možná v tom prvním směru mohla být lepší koncentrace místy, jinak co se týče obratů skupinka, už to bylo v pořádku velmi dobře. Co se týče odložení v sedě, reakce v pořádku, výrazně šiklo, pozornost byla v pořádku velmi dobře. Odložení v leže s přivoláním, rozvoj cviku v pořádku, volnější zahnutí lehni, jinak pozornost při volání bylo rychlé, předsednutí s takovým drobným kontaktem možná méně šiklo a závěr už v pořádku dobře. Odložení stoje s přivoláním, rozvoj cviku v pořádku, stůj šiklo, pozornost by mohla být o něco lepší na odbíhající psovodku, jinak přivolání a závěr už v pořádku velmi dobře. Aport volný, přechod ke cviku, základní postoj při odhazování v pořádku, velice hezké sbírání návrat, taktéž předsednutí výrazně šikmé a s drobným neklidem při odezdání. Známka dobře plus, aport skokem, tam i zpátky v pořádku, při předsednutí mírně šikmo, při odezdání aportu, závěr v pořádku, velmi dobře. Plus, aport šplhem, tam i zpět v pořádku, sbírání v pořádku, možná zase klidnější držení aportu, ale ještě výborně. Vysílání před v pořádku, odložení v pořádku, 92. Hezky. Super.